Tohle je další přírůstek do rodiny komoranů. Nemá žádný název, ale pokud by ho měl, patrně by se jmenoval simitár nebo podobně, protože má výrazně zahnutou čepel, takovou tu opravdu simitarskou. Rukojeť je kombinace hliníku a G10, když uvádějí, že to je karbon fiber, ale to je pouze ta inlay vrchní, ta je modro-černostříbrná. Je lehký, kompaktní. Ocel ani není uvedená, ale zřejmě to bude ta 440A, ze který začaly dělat tyhle ty ultralevné modely. Přitom docela šikovný a pěkný a docela slušně zpracovaný. Žádný vůle, žádný problém. Rukuje tě akorát pro moji ruku. Vede. Je to frame lock. No, docela sympatická kombinaci barev. No to trošku duhovatí, ty uhlíkový vlákna. Komoran má zajímavý nápady za velmi příznivé ceny.